Marto, nacházíme se na setkání s fanoušky Zlaté labutě. Tady opravdu moc lidí, teď vás tady chce spoustu lidí na společnou fotku, tak co na to říkáte, že o vás takový zájem? Je to krásný a hlavně je krásný, že se tato akce vůbec uskutečnila, protože to kromě toho, že to je setkání s fanoušky, tak je to charitativní akce. My tady dražíme věci, nábytky a rekvizity ze Zlaté labutě a slyšela jsem, že se vybralo strašně moc peněz na dobré víly, takže je to super, to je úplně nádherná akce. Čekala jste, že přijde tolik lidí a že se i vybere tolik peněz? Upřímně jsem asi nečekala, že se vybere tolik peněz. A o tom, kolik přijde lidí, jsem moc nepřemýšlela. To chápu, vaše postava byla velmi oblíbená, tak poznávají vás lidé na ulici? No, poznávají, ale je fakt, že já jsem takovej ten typ, že v tom civilu jsem podle mě docela nenápadná, protože na sebe nějak se jako nesnažím upozorňovat, nebo chodím mi často třeba docela jako odlíčená a tak, takže úplně to nemám tak, že bych jako nemohla projít městem. A užíváte si to, nebo je vám to spíš nepříjemné? Ne. Jsou různý situace a různý ty přístupy lidí, jak jako toho známého člověka osloví a někdy je to strašně milý a takový opravdu jako srdnatý a to je strašně fajn. A pak jsou samozřejmě situace, kdy třeba jako pospícháte nebo jste zrovna v nějakém jako nervu, prostě kdekoliv, jakkoliv s dítětem nebo tak, tak to se třeba úplně vždycky nehodí. No. Pokud vás neznají lidé ze seriálu Zlatá labuť, tak vás jistě poznají díky Stardance, která startuje na podzim. Tak přijala jste nabídku hned? Myslím, že jo. Mě to udělalo opravdu strašnou radost, že jsem si to prostě přála, úplně jako prax, prostě jsem si říkala, jo, já bych opravdu chtěla být ve Stardance, takže když to přišlo, tak jsem měla strašně velkou radost a vlastně jsem si spíš říkala, že doufám, že mi tam nevleze nějaká jiná práce, abych neměla dilema toho rozhodování, ale pak jsem na to kejvla, takže už to bylo jasný. Musela jste kvůli tomu upravit nějak svůj program? Jo, určitě, něco se musela upravit, hlavně v divadle se to musí trošku přizpůsobit, takže ta příprava toho, aby ten člověk jako tam mohl půl roku opravdu bejt, je docela náročná. Už víte, jakého budete mít tanečního partnera? Nevím a teď se včera, myslím, se odhalili ty tanečníci a mám pocit, že bych mohla mít jako kohokoliv tam z těch pěti chlapů. Jsem si říkala, že se mi to tak možná víc jako ukáže, až se odhalí, ale vůbec nemám žádný jako typ, nevím. Tanečník Martin Prager aktuálně bojuje v Survivoru. Sledujete Survivora? Bohužel nesleduju, ale to jsem nevěděla. A kdy mu to končí tohleto? No, oni už se vrátili, myslím si, že včera, ale stále tam je, takže stále může vyhrát. Aha, tak to je zajímavý, to má docela dobrý obdobíčko ze Survivalu dostat. To ano, ještě k tomu čerstvě zamilovaný, takže to má teď opravdu velmi náročné. A co na to říkal váš partner a děti, že jdete do Stardance? No, partner byl takovej, že říkal, no, tak já jsem si říkal, kdy to přijde, tak je fajn, že už to aspoň, že už to budeme mít za sebou, tak nějak, protože myslím si, že pro tu rodinu to jako asi náročný bude. A synovi jsme to vlastně dlouho neřekli, já už to vím docela dlouho, ale nechtěla jsem mu to říkat, protože jsme to opravdu měli jako tajit. A nikdy nevím, kdy se rozkecá v družině nebo někde, že jo. Takže jsem mu to neřekla. No a pak ten den, kdy se to teda jako mohlo už říct a bylo to v těch novinách, tak jsem mu to zapomněla říct, takže mu to řekli v té škole a vrátil se domů a říkal, mami, jak jsi mi jako chtěla říct, že jdeš do nějaký taneční soutěže. Takže se to vlastně dozvěděl můj syn takhle někde ve škole. Tak to je hezky, a co říkali paní učitelky? Paní učitelky si myslím, že mě budou fandit, doufám.